Trenére, 1-1, hrálo druhý mužstvo tabulky proti předposlednímu. Ten bod pro vás, je to málo nebo jste spokojen? Tak pro nás je to ztráta. Ztráta, myslím si, že jsme byli lepší, vytvořili jsme si víc brankových příležitostí a pro nás je bod ztráta. Že jste rychle do vedení, takže pro i ten zápas, pro ten vývoj jste měli velmi dobrý úvod. No, úvod byl dobrý, ale jestli si dobře vzpomínám, tak hned zápětí to nějak bylo 1-1, že jo. Chyba hráče, který nás podržel v 6 zápasech, to se stane, to je přirozený, chyby k fotbalu patří, to bych neviděl jako dramatický, ale měli jsme celý zápas před sebou a ještě spoustu času na to utkání zvrátit a rozhodnout a vyhrát. Čekal jste, že se vystřílí prach v prvních 10 minutách? To jsem nečekal, no. Čekal jsem, že to ještě bude trošku zajímavější, což asi, co se týče střídaček, bylo, ale na hřišti vlastně jediný šance, který jsme měli, jsme byli my, krom v těch 87., když střílel hráč Kopaniny a Kopecký nás zachránil. Říkáte, že to bylo mezi lavičkama vyostřenější, možná víc než na hřišti, to znamená, že co, že rivalové z Motorletu se setkali na lavičkách na kopaní a vyříkávali si tam nějaké věci, nebo co k tomu? A to ne, tak to my jsme kamarádi, ale byly tam určitý sázky, že jo, nejsme natolik bohatý, aby jsme ty sázky mohli splnit, tak nikdo nechtěl prodat kůži lacino, co se týče střídaček, ale jinak to bylo jakoby pohodový a aspoň i když tady bylo tak málo lidí, tak aspoň to mělo šťávu, co se týče střídaček. Můžeme si jakoby možná prozradit, co to velký sázky tam šlo? Jak v tom filmu Velká sázka a malé pivo, no bylo to vyhecovanější, zajímavější. Vy jste celý zápas v podstatě běhal po hřišti, to byl s takovým 12. hráčem svého týmu. Co tam ten pomezní? Ten z vás asi moc nadšený nebyl. Tak pomezně o to, aby toho trenéra vždycky uklidnili, že jo? Já spíš počítám tím, že nejsem natolik starý jakoby hráč a mrzí mi, že protože jsem byl hráč temperamentní, impulzivní a mrzí mi, že jakoby klukům v nějaký situaci nemůžu pomoct, tak se jakoby vcítím a zapojím do toho hřiště, no, to je moje chyba, že jo? Ale nevím, jak jinak pomoct, no, jestli jim vynadat, pozbudit tohle, tak tam si, možná mi mrzí, já jsem si neudělal registračku ještě do toho 6. října, že bych třeba aspoň na těch 20 minut tam něco v nějakém aspektu, jako co se týče bojovnosti pomoh. No to ještě máte šanci, dneska je 5., když to zítra pošle poštou, tak to ještě by mohlo vyjít. Každopádně uhelní sklady oproti loňskému roku zatím šlapou jak hodinky, druhý místo v tabulce, před tímto zápasem a loni boj o záchranu, takže určitě s vaším příchodem zatím jo, i management klubu může být spokojený. Jo, určitě, tak jako spokojení jsme, že jo, chtěli jsme se ze začátku vyhnout starostem ze záchranou. Teď ty první kola ukázaly, že ta kvalita toho manšaftu, jak charakterově, tak herně, je na vysoké úrovni. Ale nezvládli jsme ty poslední kola, jak doma s Vršovicema, který byly dle mýho názoru hodně špatný. A dneska, kdy jsme taky měli mít 3 body, nemáme, ale ta sezona je dlouhá, že jo, to je dlouhá, že ještě uvidíme, co jak dál a uvidíme, jestli už to posílíme nebo oslabíme v zimní přestávce a ještě před náma, nevím, dneska je 8. kolo, takže x kol. To znamená, že uhelní sklady na postup? Tak ne na postup, chtěli bychom hrát samozřejmě nějakého můj sen nebo můj cíl teda před sezonou, aniž bychom to někde interpretovali, hrát do 5. místa, že jo. A když nějak jsem v podstatě už dneska viděl skoro všechny manšafty, které v tom přeboru jsou, tak si myslím, že to je sen splnitelný a kdyby to šlo ještě vejš, tak se tomu nebudem bránit a co se týče divize o sebe nebudem, ale je vždycky lepší být třetí, druhý. Potažmo. Princip sportu je být první a vyhrávat, jo. To je princip sportu a to jde nám. Takže ať se vám daří. Děkujeme. Děkuju, pane Cigánek, mějte se hezky. Naschledanou. Jardo, po minulým domácím vítězství 3-2, dneska remíza s uhelníma skladama, který samozřejmě jsou v tabulce úplně někde jinde než my. Co k tomu, jsme spokojení nebo nejsme? Podle průběhu zápasu asi musíme být nakonec s bodem spokojení, i když samozřejmě jsme chtěli vyhrát.
Samozřejmě soupeř si myslím, že v určitých fázích zápasu byl lepší a hlavně druhou půli nás trošku začal přehrávat. Škoda, z té výdy jsme mohli ještě v závěru dát branku, no. Škoda, že gólman Kopecký předvedl jeden ze svých braburních zákroků. No. Vy jste překvapili diváky i soupeře novou variantou, že nejlepší střelec týmu Bohuslav Strnadl se ocitnul na místě stopera. To určitě je potřeba okomentovat. No tak když se člověk podívá na tabulku a nebo potažmo na sestřihy zápasů z minulých kol, tak tam prostě změna přijít musela, protože jsme v podstatě nejhůř bránící mužstvo, nejvíc gólů jsme inkasovali jsme po hrubých chybách v obraně, takže jsme s tou obranou museli něco udělat a tahle varianta nám přišla jako jediná v tuhletu chvíli možná, když jsme zváželi všechny pro a proti, tak jsme se takhle rozhodli, no. Škoda, myslím si, že tam Bohouš přinesl trošku sklidnění, vyhrával hlavičky, jestli chyběl v útoku, třeba tu první půli, to už je zase věc jiná, no. Každopádně vyrobil bohužel v první minutě Minelu, takže to asi za to pochvalu nedostal. No, tak já se ho trošku zastanu a z mýho pohledu si spíš myslím, že tu Minelu vyrobil jiný hráč. A mrzí mě to o to víc, že jsme se bavili, že prostě v začátek zápasu budeme hrát jednoduše a budeme to hrát napředek a hned prvním balónem jsme to poslali celý úplně někam jinam, jsme to postavili do jiné roviny, než jsme si říkali prostě, takže to je furt dokola, takovýhle chyby nás prostě srážej a stojí nás to body, no. Trenér Hlavica zmínil určitou diskuzi mezi lavičkama. Jste kamarádi, se znáte z Motorletu, kde jste společně působili. Bylo to skutečně tak vyhecovaný, jak on zmiňoval? Ale tak sázky nějaký proběhly, ale vyhecovaný, tak on je takový temperamentnější a já myslím, že my se Salimem taky. On nerad prohrává, tak to je logický, my chceme vyhrávat, takže prostě si nemyslím, že by to bylo nějaký jako nesportovně vyhecovaný, myslím si, že to spíš bylo jako sportovně heclý a já si myslím, že to ke sportu patří. V závěru, my jsme minule s Meteorem otočili v posledních 5 minutách, měl si pocit, že se nám něco podobného může podařit i proti uhelným skladům? Pocit. Já pocity mám vždycky různý, ale tak chtěli jsme vyhrát, říkali jsme, že prostě je pro nás remíza v domácím prostředí, i když hrajeme proti druhému mužstvu málo, proto jsme třeba v průběhu poločasu i druhého zareagovali a vysunuli jsme Bohouše do útoku. A tak já myslím, že i podle toho bylo patrný, že jsme chtěli vyhrát, no. že se to nepovede, to už je bohužel věc jiná. No. Děkujeme. Taky.